dva diváků, 3202. Děkujeme za návštěvu.
generální utkání Vědomá společnost Tuk 17.94, akciová společnost oficiální partner klubu, ceny předá inženýr Jiří Hovermann, finanční ředitel společnosti Tuk. Nejlepší hráčem týmu HC Slavia Praha se stává hráč s číslem 16 Juraj Volák. Hráč týmu HC Energie Karlovy, hráč s číslem 23, Michal. Hráči dnešního zápasu to jsou Juraj a Michal Vakovec. Vám, dámy a pánové, poděkujeme za dnešní návštěvu i podporu našim klubům. Ještě jednou vás pozveme na další domácí zápas. Nám se bude zase za týden v neděli 5. října od půl čtvrté odpoledne. Soupeře bude Krněvská Kometa. Pro dnešek je to všechno. Přejeme zde. Hezky se děkuji ten dnešek. Radio Guyana.